O víkendu 16. a 17. dubna se na Zvonařsku podívala tramvajová linka XA, takže si teďka můžeme užít jediného tramvajového obratového trojúhelníku v Praze. A teď k vážnějším věcem. Dnešní výluka metra nastala kvůli výměně výhybky ve stanici Želivského a uzavřela celý úsek metra A od náměstí Míru až po depo Hostivař. Jelikož je v této oblasti poměrně dost tramvajových tratí, zajišťuje náhradní dopravu hlavně tramvajová linka XA, ale není to úplně tak jednoduchý, jak to na první pohled vypadá. Takže to funguje takto. Cestujícího z centra vyhodí metro na náměstí Míru a on pak může jenom vystoupit na povrch a tady hledat nějakou tramvaj. Tady se nabízí 10, 16 XA, které jedou obě na Floru a Želivskýho. Ale co když se budeme chtít dostat na Jiřího z Poděbrad? To totiž asi vůbec nejde. Na tu stanici jezdí jenom linka 11, IP Pavlovy nebo Flory. Takže když už se to tady nějak složitě dozvíme, tak to musíme takhle objet. Tramvají jsme se dostali za 8 minut z náměstí Míru na Floru. A teďka přichází můj první nápad. Za stanicí náměstí Míru je kolejová spojka. Kde je teda problém, aby metro potom po jedný koleji pokračovalo až na Floru? To jsou dvě stanice, stejně jako C-čko jezdilo z Florence až na muzeum. Linka XA by potom mohla být ukončená na Floře buď obrovským objezdem přes Jiřího z Poděbrad a náměstí Míru, nebo ještě líp by tady mohla prostě přejet v 11 a potom pokračovat na Spořilost. Z Flory na Želivskýho jsme se dostali za 3 minuty. A co nám tady nabízejí za cestu dál? Kromě XAčka na Strašnickou, tady máme 5 na depo Hostivař. Kromě toho jsou sem prodloužený linky z depa Hostivař jako 223 nebo 263. To samozřejmě dává smysl, ale kdyby metro jezdilo až na Floru, mohly by se ty linky prodloužit až tam a ten přestup by byl ještě jednodušší. Výstupní mají na Želivského linky u tramvajové zastávky, ale nástupní mají až v obratiště. Asi si dokážete představit, jak to pro neznalého člověka musí být těžký najít. Že by tady byla nějaká orientace, to asi taky ne. Dál se dostaneme za 5 minut tramvají XA na Strašnickou. Dál už pokračuje linka XA jenom na nádraží Strašnice. Tady nastává pár problémů. Za prvý si všimněte, že ve směru na náměstí Míru je tam napsaná orientace náměstí Míru. Naopak ve směru na Strašnickou tam není napsaná Strašnická. To musí přes cestující strašně mást. Druhý problém, když se chceme odtud dostat na Skalku, tak musíme přestoupit na autobus. Aby to náhodou nebylo jednoduchý, tak nejoficiálnější cesta na Skalku je linkou 175, která byla dokonce posílená a odjíždí tady z toho nástupiště. Zatímco ze Skalky byly prodlouženy linky 111 a 125 taky na Strašnickou, ale ty odjíždějí z toho opačného nástupiště. Na Skalce jsme linkou 175 za 4 minuty. To dává dohromady z náměstí Míru na Skalku asi 27 minut. Kdežto metro to jezdí 9 minut. Vzhledem k tomu, že tady se také nic neopravuje, zase se nabízí možnost výst metro Kybadlově ze Strašnický přes Skalku na depo Hostivař. Stejně jako to třeba při povodních v roce 2013 jezdilo mezi Hloubětínem, Rajskou zahradou a Černým mostem. Na depo Hostivař už se ze Skalky nedá dostat v podstatě vůbec a do centra musíme využít buď autobus nebo tramvaj na Želivskýho. Mohlo by se zdát, že tady toho moc není, ale čeká tady na ten autobus dost lidí. Do obratiště depo Hostivař žádné autobusové linky nezajíždí, takže když je člověk chce využít, tak musí dojít na hlavní silnici. Taky si nejsem úplně jistý, jestli to všichni cestující pochopili. A to je právě problém této výluky. Krom toho, že si myslím, že je zbytečně dlouhá a stačilo by metro ukončit na Floře, je tady i málo tabulí a cestující jsou dezorientovaný a náhradní doprava je taky organizovaná divně, protože normální člověk, který tady bydlí, si stejně najde nějakou alternativní trasu linkou 175 nebo 22
a cestující, který to tady nezná, potřebuje nějakou ještě názornější trasu, tudíž nejlíp asi náhradní autobusovou dopravu přímo v trase toho metra. Takže mi nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za sledování, poprosit vás o like nebo sdílení tohohle videa a doufat, že bude příští výluka zorganizovaná trochu líp.